Dámy a pánové, vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska tady máme varhany, nebo stage piano, jak se to vezme. Je to nástroj Hammond SK pro firmu Hammond. Bych typoval, že není úplně potřeba klávesovým hráčům představovat. Jejich klávesy se používají v podstatě od 30. let. Jejich elektromechanické varhany jakýmsi způsobem definovaly zvuk mnoha hudebních žánrů. Tady ten nástroj samozřejmě na tuto tradici navazuje, protože má v sobě simulátor varhan, jako včetně ovládání, je tam i konektivita s originální Leslie bednou. Vlastně to je i třeba klaviaturou přizpůsobený tomu, že jde o varhanní simulátor. Nicméně navazuje to i na trend, který před cca 20 lety nastolil jeden švédský výrobce, který začal vyrábět klávesový nástroje, který se zaměřují na simulace těchto starých elektromechanických krámů, ale s tím, že tam jsou i přidané další věci. Jsou tam přidané piana, i nějaký základní synťáky a věci. A není to nástroj, kde se jako hrabete v menu a tak. Ano, mluvím o Nordech, který jsou taková klasika. Ale teďka už to začali dělat všichni. Yamaha má svýho takovýho Norda, Korg myslím taky. A teď tady jsou i Hammondy, které přišly se stejným nebo podobným konceptem. Tak si to pojďme poslechnout. Začneme tam těma Hammondama, které jsou u Hammondu takový docela důležitý, bych řekl. Where's Hammond? Well, call him. Well, then, lads, we're going to get on with this. Let's get going. What? That works. What? What? Nothing. Nothing. Tam samozřejmě všechno, co od Hammondu čekáte, to znamená tady ty přepínače chorusu, vibráta, prostě. Můžete samozřejmě mít splitlou klaviaturu, jako na horní zvuk, dolní zvuk, jako když máte dvoumanuálový varhany. Dokonce tam můžete mít vlastně jakoby tři sekce, normálně k tomu připojit nožní pedály a máte jakoby skutečný Hammondky v plný kráse. Samozřejmě je tam, jak už jsem i na to hrál, je tam reverb. V tady té sekci varhan, která tady je, tak jsem marně hledal sekci perkusí, kde se ovládá perkuse, takový ten ostrý atak na varhanech a pak na varhanách. Pak jsem ho našel tady, moc nerozumím tomu, proč je tady. Možná to je proto, že to je blíž té horní části, na skutečných Hammondech pokud vím, dají perkuse přiřadit jenom na horní manuál. To je jediné, co jsem tak jako nepochopil, proč je to tady, ale možná, že to má hráčský smysl. Tohle je ta perkuse. Bez perkuse je to takhle. A když ji zapnu, tak si to vezme ty horní táhla a použije je to na takovýto lusknutí na začátku. Takže bez toho a s tím. Varhany. Samozřejmě je tam i simulátor Voxe, Farfisy, i nějakých jako kostelních varhan. To je taky trend, který už prostě byl nastolen, tak je třeba to následovat. Ale my jsme v hodně rychlý recenzi, takže jdeme dál. Pak je tady sekce piana. Samozřejmě tam je těch pián víc, pedem. Pianino. Jo, všechno možný tady. I s různýma efektama, to se určitě všechno dá editovat. Ne tak jednoduše jako na Nordovi, ale to asi možná nemusí nikomu vadit. Zase tady je jiná výhoda, je tady barevný displej, vlastně se to taky ovládá dobře. Toy piano. Je tam zase mnohem víc různých zvuků. Klavinety. S nějakýma kvákadlama i ne, i bez nich. Různý ty kombinace těch snímačů. Prostě to tak jako klasicky navazuje. Hele, klavinet s Wurlitzerem. Nekonečno, Church Bells. Prostě.
Bych tady mohl sedět do nekonečna. Pak jsou tady ještě kategorie Other. Jsou jakoby různý. Super je, že ty zvuky jsou takový jako živý, že to není jenom takový nějaký sample jeden, který to přehrává, ale má to takový různý, u toho picikáta jsou jako artefakty takový, že to prostě není, jako je to promyšlený, to se mi líbí. Syntetický brásy. Chor. Du. Hele, basy. Tady jsou jako. Basky tady, doufám, že tam budou i. Doufám, že tam budou i, hele, tympány. To je dobrý. To je další kategorie. A pak je tady ještě kategorie synth. To je monosynťák, který má tady fakt takový jakože analogový ovládání, takže fakt můžete. Prostě strašně univerzální nástroj, samozřejmě, který se odpíchává od Hammondových varhan, který jsou fakt podle mě dobrý. Jakoby za mě většinou u simulátorů Hammondek je největší bolest simulace toho leslí, toho repráku točícího. To tady je, řekl bych, slušný a co je opravdu úplně super, je simulace toho samotného, těch samotných varhan Hammond. Ono, historicky Hammond varhany jsou něco úplně jiného než leslí bedna. Dokonce vynálezce Hammondů, Lawrence Hammond, byl velký odpůrce leslí bedny. Prostě jeho štvalo, že lidi zapojují jeho ušlechtilý varhany do takového przinítka, jako je leslí bedna. Takže dokonce tak různě proti sobě šli, ten Hammond furt měnil zapojení toho multipinového konektoru, aby to prostě společně nefungovalo. Nicméně historie ukázala, že jsou to jako dobrý společníci. Ale když vy vypnete tu simulaci leslí jako interní, tak a zapojíte to třeba do skutečný leslí, tak podle mě máte úplně hotový Hammondy, který by málo kdo poznal, že to není originál analogový. Prostě. Teď jsou jakoby bez toho. K tomu připnu tu interní leslí. Hammondy, příjemný. Čau.